Asi každý z nás má nějaký zaručený techniky, postupy nebo třeba první pomoc v případě, že se psychicky cítíme nějakým způsobem nepohodlně. Ať už se jedná o nějakou lehčí formu deprese, úzkosti nebo třeba jenom únavu a vyčerpání. Těch technik, jak si takhle ulevit, je nepřeberné množství, ať už se jedná o nějakou procházku v lese, nebo meditaci, nebo třeba nějakou relaxaci v sauně například a podobně. Jenomže ne vždycky je čas na tady ty techniky, protože spousta z nás žije hektický život, jsme neustále někde na cestách a často nevíme, kde nám hlava stojí. A proto musí přijít na scénu nějaký produkty, které by nám měly v takovémhle případě od těchto symptomů ulevit. Jenže takových produktů je na trhu taky nepřeberné množství. A proto bych se chtěl s váma podělit o 3 produkty, které já osobně mám na sobě vyzkoušený a které mi pomáhají a uvidíme, třeba pomůžou i vám. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Ještě než začneme, tak budu moc rád, když dáte odběr tady tomu kanálu, pokud ještě nemáte, když dáte případně i like nebo napíšete komentář, protože jedině tak mi dáte najevo, že se vám moje tvorba líbí. A taky než se vrhneme na ty konkrétní produkty, tak bych chtěl poznamenat, že tady to video není žádná placená spolupráce, i když se budeme bavit o konkrétních značkách a o konkrétních produktech, tak ne, nikdo mě nesponzoruje, s nikým nejsem domluvený. Dám vám dneska tady tipy jenom z mojí vlastní iniciativy, protože vím, že spousta z vás přesně takovýhle tip uvítá. A na oplátku budu taky moc rád, když mi třeba napíšete do komentáře, jaký produkty třeba používáte vy v případě, že jste někde na cestách nebo nemáte čas zrovna věnovat se nějaký meditaci. A co používáte jako první pomoc v případě, že vás přepadne třeba úzkost? První produkt je od společnosti Just a jmenuje se Guduchi. Je to takováhle lahvička, která má vlastně v sobě esenciální olej, tady z té bylinné révy, jak psali, Guduchi. Guduchi se používá v Indii jako léčivý přípravek, oni to teda různě sušejí a různě to používají i vnitřně, tady to se nepoužívá vnitřně, má to takovouhle kuličku a maže se to právě na zápěstí nebo za uši nebo prostě na nějaký tepny a není to za účelem jako podobně jako třeba u parfémů na tepny, aby to vonilo, ale používá se to právě na tady ty místa kvůli tomu, aby se to rychleji dostalo právě do těla a pomáhá to právě při únavě. Je to takovej energetický, je to místo energetiáku prostě, že když jste nějaký unavený nebo máte, nebo třeba i rozrušený, tak ono vás to na jednu stranu sklidní, ale na druhou stranu povzbudí. Dá vám to jakoby takovou nakopávku a já třeba tady to konkrétně používám v případě, když jsem unavený, nebo když potřebuju nějakým způsobem dodat energii, a nebo když třeba mě čeká nějaká dlouhá cesta v řízení a potřebuju se udržet prostě v bdělém stavu. Já to teda tady mám ještě v takové menší verzi. Ta větší verze, tady ta lahvička, ta má 10 ml, tady ta má 5 a tady ta větší stála, myslím si, že nějakých 650 korun. Nevím, jestli to je pro vás drahý nebo akorát, to si musíte rozhodnout sami, ale určitě se to vyplatí koupit. I když ta částka jako si myslím, že není úplně nejlevnější, ale zase na druhou stranu nepoužíváte to 3x denně, používáte to vlastně prakticky jenom na jenom v případě, když prostě potřebujete účinek. Tady ta menší lahvička, tu měli, myslím si, že loni nějak ten Just v trojbalení
tam byly tři takovéhle lavičky, jedno je Gucci, tady to vlastně je 1,30, 1,30 bylin a myslím si, že o tom bych vám taky teď mohl něco říct, protože je to taky docela zajímavý ten, zajímavý přípravek. Těch 1,30 bylin vlastně působí, nebo je to sestavený tak, že když vás něco bolí. To znamená, že když vás třeba bolí zuby, tak si to můžete namazat na dáse, nebo na dáse, na, jakoby zvenku na čelist. Tam je známá, která ten just dělá, která mě tady k tomu vlastně přivedla, mi říkala, že vlastně když vás bolej zuby, tak se to dá namazat právě i zevnitř na dáseň. Ale mně osobně to přijde takový až moc rebelský. Nevím, asi bych to neskoušel, ale prej to jde. No a nebo když vás třeba bolí hlava, tak si to dáte třeba na zátylek nebo na spánky a ona ta 1,30 vám pomůže od toho, jestli se to teda zavostří, nevím, no tak, už, no takže tak. A ta třetí lahvička, ta byla, myslím si, že se jmenovala Eukalyptus a ta byla na rýmu, nebo když jste nějaký nemocný, tak na protažení dutin. Ale to já tady teď bohužel u sebe nemám. Takže určitě od Justu, Gucci doporučuju a musím říct, že mě teda osobně pomáhá. Takže mi když tak napište do komentáře, jestli tady ten přípravek znáte a jestli vám pomáhá a jak na vás působí. Tak, druhý produkt, který jsem našel poměrně i nedávno v drogerii, což je taky takový zajímavý, jsou takovýhle pastilky, nebo spíš žužlací bombóny, žvýkací. Takhle vypadají. A je to od firmy Mivolis a mají v sobě Bachovy esence. Což vlastně ty Bachovy esence můžou pro někoho být takový kontroverzní téma, protože někdo říká, že vůbec nefungují, že to je spíš takový placebo, někdo zase si je nemůže vynachválit. Já se přiznám, že s Bachovýma esencema zase úplně takový zkušenosti nemám, takže těžko říct, jestli to je placebo nebo není placebo. Každopádně tady vám ukážu ještě složení. Je tam asi jenom 7% těch bachových esencí, ale abyste věděli, jaký bylinky nebo jaký ty, já nevím, jestli to je ostrý, jaký ty esence tam vůbec jsou. A musím říct, že tady ty bonbony, na ně jsem byl hodně zvědavej, protože jsem si to vůbec nedovedl představit. Mají chuť rybízu. A jsou docela dobrý, ale ačkoliv jsou žvýkací nebo jsou taky gumový, tak se nedoporučuje je kousat, protože když to cucáte, tak vlastně se ty esence uvolňují jakoby delší dobu a je to prej účinnější. Já vzhledem k tomu, že jsem zvyklý všechno rozkousávat, tak mi to dělá hodně velkou práci, to cucat a nekousat. Ale zase na druhou stranu, ona to je taková textura, že když to začnete kousat, tak se vám to nalepí všude po zubech a není to zrovna moc příjemný. Takže tak. Musím říct, že já tady ty bonbony, tady ty pastilky používám asi tak 2 měsíce. A to zase jenom v tom případě, že když mám prostě nějaký problém, nebo když prostě potřebuju rychle uklidnit, nebo jsem nějaký vystresovaný, známe to všichni. A musím říct, že mě pomáhají. Jak už jsem říkal, mně je úplně jedno, jestli to je placebo, nebo není to placebo, protože za mě, i když by to bylo placebo a pomůže mi to, tak je to vlastně úplně jedno, tak stejně to prostě pomáhá, takže tak jako tak je to prostě účinný. A navíc jako mě to i chutná, ty bonbony, takže Mivolis z DMK Bach Blüten Pastillen. Jako rodilej mluvčí. Tak. A třetí produkt, k
který se skládá, dá se říct, ze tří produktů, je toto. Musím říct, že tady to já mám neustále u sebe a fakt si to nemůžu vynachválit. Není to žádná ajkoska, není to ani žádná rosinka, rtěnka a podobně, když ono to tak jako vypadá, takový holčičí design, ale je to prostě takovýhle šňupátko. Vevnitř máte vlastně takovouhle ampulku a máte tam takovou vatovou tyčinku, nebo takovej, nevím, co to je, z čeho to je, taková látkový možná. A vy si tam vlastně jakoby do toho nakápete jakýkoliv esenciální olejček. A potom, když máte vlastně nějakou potřebu, tak si to prostě vytáhnete a chvilku si inhalujete a máte prostě po starostech. Dá se to samozřejmě použít i jako na rýmu, že si tam dáte nějaký eukalyptus nebo něco, co vám prostě ty dutiny protáhne. Já to používám na sklidnění. Co do toho používám? Dlouho jsem přemýšlel, jakým způsobem to budu používat, jestli to fakt budu používat jako pomoc při rýmě nebo na chlazení nebo na meditativní stavy. A rozhodl jsem se pro tu druhou variantu a objevil jsem esenciální olej nebo směs esenciálních olejů od stejné značky Nasoterapia, která se jmenuje Medita. Takhle vypadá ta krabička. A je to právě směs esenciálních olejů. Já vám to tady přečtu, protože já si to z hlavy nepamatuju. A píšou tady: meditační směs esenciálních olejů kadidlo, bergamot, mirha harmonizuje psychiku a otevírá prostor intuici a rozjímání. Je vhodná pro navození hlubokého meditačního prožitku nebo v náročném období stavu duševního rozrušení a myšlenkovém zahlcení jako pomocník pro nalezení víry a opory. Charakter vůně je zemitý, to jsem celý já, protože já mám rád takový kořeněný zemitý vůně. A tvoří jej synergie kouřových a balzámových tónů kadidla, mirhy se svěžími citrusovými tóny bergamotu. Za mě esenciální olejíčky, tady to je úplný top zatím, teda než objevím něco dalšího. A pak mám tady ještě jednu variantu, kterou mám taky moc rád, ale je to spíš takový citrusový a jmenuje se to Rinasci. Je to teda od stejné firmy. Ne, nejsem žádný jejich distributor, nejsem žádný za to placený, ale právě tady ty dvě směsi těch esenciálních olejů já mám moc rád. To znamená, že vlastně teď momentálně v tady tom šňupátku mám tu meditu, která už mi dochází, takže budu muset koupit, zaostří se, takže budu muset koupit novou. A takže tak, ještě ceny. Tady to šňupátko stálo asi nějakých 150 korun. Vevnitř bylo obsažený už tady ten vatový tamponek byl obsažený. A pokud pak chcete na výměnu, protože samozřejmě ten jeden tamponek vevnitř není úplně vhodný do něho jakoby kapat různý eterický oleje. Vždycky je lepší mít jednu tu vatičku na jeden olejček. Tak ta náhradní vatička stojí myslím asi nějakých 60 korun. Což na vatičku je to docela dost, ale za 150 korun tady to šňupátko není podle mě zas nic jakoby extra drahýho, takže tak. Do toho samozřejmě můžete si dát úplně jakýkoliv eterický olej nebo esenciální olej, ale pozor na to, ne všechny esenciální oleje se hoděj na takhle na úplně přímý šňupání nebo inhalování. Určitě je lepší si zjistit, v jaký koncentraci to je a hlavně v jaký kvalitě to je, protože, jestli se nemýlím, tak esenciální olej je
kvalitnější než eterický olej, že eterický olej se vyrábějí některý i syntetickou formou a to bych asi jakoby úplně neinhaloval, takže určitě je dobrý si zjistit, jestli ty olejíčky jsou vhodný na přímou inhalaci nebo ne. A samozřejmě tady ty dva, co jsem vám ukazoval, jsou samozřejmě vhodný i do různých aromadifuzérů nebo jakkoliv prostě dají se použít na to, na co jsou prostě navržený. Tak jo, tady to byly tři, jo, ještě jsem neřekl vlastně cenu těch olejíčků. Tady to stálo nějakých asi 260 korun a je toho 10 ml. A tady to stálo nějakých asi taky, nebo 280 korun, ta Medita. A je toho taky 10 ml. Tohle teda, jak jsem říkal, 150 korun, včetně té vatičky vevnitř, náhradní vatička stojí asi 60 korun. Ale záleží to taky, kde to budete objednávat, protože na různých e-shopech se ty ceny liší. Takže když to shrnu, tak pokud chcete povzbudit, nakopnout, tak určitě od firmy Just Guduchi, tak tady ta roll-on tyčinka, nebo tady ten kulička. Pokud chcete sklidnit a máte chuť na něco sladkého, tak z DMK tady ty bonbony Mivolis s těma bachovýma esencema. A pokud chcete uklidnit nebo třeba jenom zbavit se rýmy, kupte si tady to čmuchátko, šňupátko, inhalační tyčinku a do toho si prostě dejte nějaký esenciální olejček, který je na to vhodný. Já používám na sklidnění, na navození klidu, tady tu Meditu. A nebo když chci uklidnit a nebo trošku jakoby osvěžit si hlavu, tak tady tu Rinasci. Nevím, co to znamená, ale je to taky úplně super věc. Tak jo, to byly moje tři tipy na přípravky, které mi pomáhají dát se nějakým způsobem psychicky dokupy. Budu samozřejmě moc rád, když mi napíšete do komentáře, jestli máte s některým z těchto přípravků zkušenosti, jak na vás působí, jestli působí nebo nepůsobí, případně co používáte vy za takovéhle přípravky, protože já samozřejmě bych si chtěl taky zkusit ještě nějaký další preparáty nebo přípravky nebo věci, takže budu rád, když se podělíte se svýma zkušenostma do komentářů a já se samozřejmě budu těšit. Nebudu. Těším se na vás u dalšího videa. Mějte se krásně a opatrujte se.